Здравствуйте, ребята! Это дальше парт нашего Майнкрафта, да? Я понимаю по-русски. То камерант русской девочки, да? Не хочу жить в деревне Майнкрафт. Это злый костливец. Я не понимаю, не хочу замреть, не хочу. Zomřeli jsme, kurva. Dobrý no. Takže jsem umřel. Rusky to teda nepůjde, měli jsme odpalovat radši teda pryč. Takže začínáme úplně znova, nemáme teda absolutně nic. A rozhodl jsem se teda postavit vesničku tady někde, prostě ji postavím tady. To vlastně tu vesničku malinkou a pak si teda na serveru, no je tam dostanu se pomocí serveru. A spavnou si tam teda obyvatele, jakože vesničany. Umřete, já nechci umřít, víš co? Jakože úplně v cajku prostě, v cajku, v cajku, pojď, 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 v cajku, v cajku, v cajku, v cajku! Pojď, pojď! Nechci umřít znova! Umřeš, umřeš zombie, umřeš. Tak, to je ono, už se nám rozednívá konečně. Takže jsme umřeli teda díky skvělému kostlivci, který nám tam teda je... To mě štve, že jsme umřeli, no, no nic. Takže tak, co je? Co máš za problém se mnou? Já jsem ti něco udělal? Počkej, čas na dřevo, ne na válku. Ještě jedna rána jsme tuhý, takže teďka ty umřeš, umřeš teď! Ne, tak ještě teď! To je ono, jo! Ty taky, protože chci s tebe vlnu. A už budem hrát prostě rychlejc, jo, takže já teďka budu vlastně stavět, nebudu stejně jde courat žádnýma nějakýma tady prkotinama, prostě rovnou půjdu stavět to obrovský sídlo, protože já mi to naštvalo tím, že jsem ztratil ty věci. Jsem nadopovaný, mám reflexy, vypil jsem teď prostě asi 6 energiťáků po sobě, takže prostě jsem úplně monster, víš, abych nedělal reklamu, no, tak ale byl to monster. 6krát teda po sobě přímo, protože říkají mi ve slevě, máme tady, máme výprodej, monster stojí 15 korun, hele tady, přijďte si normálně, kdo chcete monster za 15 korun, tak si přijďte, protože je to výhodný. Čekaj, já mám zase hlad, ale to jako ne, já se musím něčeho najíst. Nažeru se toho zombie masa, to je takový... Takový hnusný no, se potom budem takový zvadlej, ale potřebuju teďka hlavně teda něco k jídlu. Počkej, pavouk, tamhle toho nechci. Máme základní teda dřevo, čekej, hunger taklens. Tak, počkej, udám si tyčky. Šinu to sem a udlám z toho normálně prostě meč. A jdem si něco ulovit. Na dvě rány padnul, to jsem ale porec. Takže jdem pro další, tady zase zombie mastíčko, tak. Tady je jeskyňka, mušlička, škablička, to budeme vyšťárat potom celý tady zevnitř. Tady nic k jídlu není, tamhle taky asi nic nebude. Au. Jo, hele, tady je taková vlastně palouček, takový lepší, než byl tam. Takže tady zřejmě budeme stavět, jo. To je ono, tamhle máme les, tady máme vodičku. Jo, to je OK, to půjde. Ale potřebujeme hlavně to jídlo teďka. Creepři. Mohli si jinde. Tak pojď jako, já se tě nebojím, víš co. Chci mu tě stejně. Umřel jsi. Jo, jo, jo. Tohle pozbíráme, jenomže potřebujeme to jídlo, takže počkat. Tam musí něco být, nějaký živočich, nějaký druh živočišnej. Počkej, nešli jsme tady přece tam, nešli jsme jakoby hledat tady tudy.
No, svoje, moje věci zmizejí už za chvilku, nebo už zmizely asi zřejmě. Takže už nemá cenu se pokoušet hledat něco jiného. Spavnul si jsem teda vesničaný normálně přes server, třeba 3 nebo tak. A oni se necháme teda rozmnožit, jo. Máme takový podvod menší. Jsme nenašli vesnici, ale... Aspoň budeme mít vesničánky. Au! Do pytle, a teď já mám hlad ještě k tomu a nemám teďka vůbec nic. Tak my v podstatě můžeme vlastně umřít, ale protože tady nic není. A taky nic nemáme, takže... Au, ty vole, už mám jenom jedno srdíčko, no a za chvilku už nebude mít žádný, protože mám hlad. Mám hlad, moc hlad. Tady se ani k jídlu, nemám koho požrat. Víš, ještě jak retard. Hledem, sprintuj někam, sprintuj. Líně se žrát nedaj, co by se dalo sežrat, musíme vůbec si něco. Ale tak nějaký spawn, ale s jedním životem to asi nepůjde. Že jsme tam jakože vybrali truhlu. A už jenom dvě srdíčka, Teda dva hlady spíš. Srdíčka, ne? Co bych dal za dvě srdíčka teďka? No já se zabiju ještě a pak půjdu na něco novýho, takže takhle. No a začnu prostě, začneme odkaď, začali jsme zase na, to, na tom samém místě, ne? No jasný, no. Tak to je super, jako úžasný, ale já potřebuju fakt teďka něco, hele, tamhle to je náš crafting table. Takže já teď potřebuju najít něco k jídlu, jo. To je fakt jakože nejhlavnější věc. Umřeli jsme zase, No nic, no, tak tenhle survival bude teda takový tvrdej. Jsem chtěl teda sice, abych neumíral moc, jsem to chtěl udělat. Ale ten začátek teda budu muset znova, protože teďka jsme nějak umřeli od kozlivce. Posledně a nemáme nic, tady jsou prasata, takže hlady neumřem, krávy taky, to se hodí, takže počkej, když naberem dřevo. Tady je taky nějaká jakože krajina, taková libózní, no libózní, tam nahoře by něco možná šlo. Udělám si crafting table. Takhle další teda crafting table, no nechce se mi vracet tam k tomu, protože na to jsem moc línej. Takže takhle. Umři. Tři masíčka. Další XP, další masíčko, dej mi masíčko. Jo, masíčko, díky. Spadne zase na dno oceánu to maso. Ne, ale on vylez na led. Šikovný prase, šikovný. Hej prase, šikovné prase, prase, cirkusové prase. Da, co? Nemožno, tak fajn, máme teda 5 těch šmejdů, naděláme si tady. Naděláme si začátek, budu pořídit rychlejc. Budu to všechno stavit tak nějak jakože, musíme to rychle dostavit, protože opět jsem teda páže. Už jsem skoro byl lord tady, lord Voyeldort, ale nakonec jsme teda museli umřít, obětoval jsem svůj život za své království, které ještě ani neexistuje. To mě těší. OK, máme teda hodně teďka toho dříví, takže teď si postavíme úplně luxusní věcičky, jo. Tak sekerku, krumpáček, potřebujeme, jo, my potřebujeme tohle takhle, počkej. No, takhle asi. Meč potřebujeme další. Semena dáme sem, kůži taky. Takže takhle. Sekry uděláme kamenou, potom takhle, takhle. Tak. A jdem to vyhrabat tady odsaď. My jsme měli kamenné věci.
kamenný, haha, právě, jako vidíme, za dlouho se propracujeme na něco lepšího, ale uhlí, tak to mě těší hodně. Už točíme zhruba tak, nevím kolik, 5-10 minut, tak nějak. Takže to dáme ještě čtvrt hoďky, jo. Takže prostě takhle. Ježiši Maria, neměl jsem umírat, teda ztratil jsem všechny věci, ale zase jsem to tolik neměl, ten sugarcane hlavně. Ale zase je ten problém, že jsem měl už i železo. Co se dá dělat? Začneme znova, železo naberem hnedka. To nebude problém, myslím. No hele, železo už máme tady prostě. Takže vlastně je to úplně jedno, jestli jsme umřeli tam, nebo prostě tady někde. Tak, takhle. Udám si krumpáč kamenej. Tak, a jdem tady zase na... Počkej, to jsem to vytvořil tohle. Takže to švihnu sem a dáme tam teda... Máme tam 4 uhlíčka, dáme tam zmažit tohle, nebo péct. Tady... Vybudujem torče. 16 se hodí. železo. Jo, a docela dost to tu je. No jo, tak to bude aspoň tak na 2 krumpáče. Snad jo, už máme 6, tak to už je na 2. 8 dokonce. Ale jo, docela dobrý. To se nám teda nepovedlo, ta nová série, protože za začátku jsme teda umřeli a to se nemělo stát. Mě to mrzí, štve mě to. Ale to nevá. Zase tolik. Teď už teda máme jídlo, teď už máme výzbroj, tak teď už to bude v pohodě, myslím, úplně lehce. Půjdeme tu zase na diamanty, jako jsme šli teda minule. Chce to pár koblů teda natěžíme tady. A jdem tam zpátky na to, jestli se nám to dopeklo. A jo, hotovo. Tak takhle. Sežer. Dobrý. Rozbijem to. Necháme to jedno dodělat, jo, zbytek doděláme potom. Tak a pojď někam. Někam ten palouček, tam jak jsme přišli. Tamhle zřejmě to bude někde, že se teda, doufám, že se neztratíme teď konc. To bych nechtěl, to bych fakt nechtěl. Tak, neztratili jsme se, je to OK. Všecko v pohodě, tady ovce, potřebujeme vlnu, kolik máme vlnic ještě? Žádnou? Tady jsem taková lama, že ještě nemám žádnou vlnu. To jsou další ovce a tamhle to budeme teda stavět asi. To je ta rovinka. Tak pojďte, jdu si pro vlnu k vám. Pro vody, ale nepůjdu si pro ní. Já bych je holil, jo, ty ovce, já bych je klidně prostě vzal těma nůžkama, jenomže já teďka jaksi nemám, protože potřebujeme to železo a to se mi teďka moc smažit nechce. Dřevo nemáme, jo, máme dřevo, takže ok. Uděláme to takhle. Tak a spím. Musíme to brát už úplně prostě agresivně to budeme brát. Počkejte, žádný zombík nikde okolo, abych se neprobudil se zombíkem za zadkem. Takže takhle, rozbijem crafting table a jdeme se vydat dál. Támhle teda na to, kde to budeme stavět, což bude zřejmě tady. Máme tu teda vodu, máme to všecko, co k tomu potřebujeme. Jestli je to ono. Au. No jo, je to asi ono. Jestli jsem tu šel minule. To
To asi bude ono, ale mně se ta rovinka moc nelíbí tady nějak. To chce postavit něco. Jo, ale tak postavím to tady. Takhle vedle toho lesa. Vedle co to dá tady vždycky, že jo. Ale. Mě štve, že tady to jezero. To je úplně na nic. Tak to uděláme tady teda, takže tady začneme. Musím se dotít ta tráva, teďka to je na dlouho. Hej, potom když tak vezmu něčím jiným, teďka teda si udělám tady akorát tak místo na dům svůj. Udělám ho přesně v tom stylu, jak se to generuje těm NPC postavám, abyste mě to taky nastěhoval. Hva. Ale co je, co jsem komu provedl? Tak, takhle. A teda, no, jak to uděláme? Tak zřejmě jsem takhle, tady, počkej, ukopnem to tady. Nechcem strom, nechcem, ano, nechceme strom, ano, přesně tak. Ty stromy tady vyholíme, protože to se mi tady nechce trpět. Ve svým prostě za baráčkem mít stromy nějaký. To je úplně na nic. Takže vyholíme úplně prostě pryč. Ono si se to vypadá takhle netýká jakože nic moc, jo, ale počkejte, nevím, tak za 10-20 partů to už bude prostě vymazlenost. Švih, pryč, švih, další pryč a další pryč. Honem. Těž to. A... Kytíčka. Takhle. No to tady necháme, protože to budeme takhle stavět. Takže takhle, jako je ten první dům. Takhle taky, tohle to nepotřebujeme tady, to je nechtěný. Ne, to jsem taky nechtěl. Nebo jo, chtěl. Jo, chtěl? To asi, tak počkej. Ale jak to uděláme vysoký? Uděláme to... Jakože takhle 3. Pak teda, počkej, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Takhle nějak to uděláme. 3, 4, 5. Ne! Jsem to nechtěl. Aha, jsem se netrefil. 1, 2, 3. A raz. Jo, to bude krásný dům, to bude fakt úplně úžasný. Tak. Super, super. Říkat, ne. Takhle. Až tomu dáme teda jakože k těm dveřím tady. Tak tady bude vchod. Vymazlenost. Takže mu dáme ještě takhle jeden kože. Aby to vypadalo. Nechci ovci, nechci, chci vlnu, ne ovci. Díky. Jo, fajn, potřebujeme ještě teda cobblestone, kobl, hodně koblů, mazec, úplně strašně moc. Hladík, zaplácáme tímhle věcičkama, počkej, tady prokopneme tu hlínu něčím. No, zřejmě teda vlnou, vlna vyhrála. A nevím, kolik jí potřebujeme tady toho koblu ještě. Asi hodně moc. Tady ten první dům využiju jako sklad, protože to bude fakt hodně stavění teď konc. A budu mít co dělat teda s tím, abych to tady zvelebil úplně krásně prostě tady. Tak.
Máte se na co těšit, myslím, že to vám můžu zaručit, protože to bude fakt úplně nářez tady. Až to teda bude takový lepší, no, lepší, jo. Ještě budu na lov kostlivců, to se má taky na co těšit. Bude taky sranda docela. A. Jak jsem ještě psali k videu, že z těch, jak jsem zabil ty pavouky na začátku, vlastně ten spawn, jak jsme našli, takže jsem si z toho mohl dát expící farmu, ale jako, tak proč bych ji dělal tam, když se stěhuju pryč a hledám vesničku, že jo. Takže ono je zbytečný tam teďka něco hledat, když potom bych stejně šel jakože pryč. Počkej, kde uděláme okna? Takhle asi okna. Takhle, co? Jo, no. To bude OK. Tak. Krásný, ještě potřebujeme trošku toho koblu. Tady nakraftíme si ještě část. Vytudíme vesničku. Nebo založíme, zakládáme. Pomalu, ale jistě. Ježíš, Mara, mi to tak nebaví, já to budu fakt stříhat a zřejmě nevím, jestli budu stavět teda mimo záběr něco, mimo kameru, ale to asi nebude nutné, nebo, jo, bude to nutné, bude to určitě nutné, když budu třeba těžit, nebo tak něco, víte, jak to myslím, tak prostě tam, takhle to budu dělat. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Jak to vypadá zvenku, divně, co? No, no, nic moc teda. Je to takový vadný, ale budiš. Zajímavé, že to vypadá taky strašně. Jakože hodně strašně. Takže vytvoříme to asi zřejmě tak, že si sem dám teda ty PC a crafting table, takhle kam to švihnemčky. Tady takhle bude truhla jedna, takže tady to dáme sem a teda, no počkat, takhle si dáme jednu torč a tady budu teda takhle truhly okolo všude. Tady dáme taky torče. Tak, a co jsem to chtěl dělat? Chtěl jsem si udělat tady tyčky. A z nich si uděláme teda další krumpáč. Ačkej, co jsem to ještě, jsem něco chtěl, jo, lopatu jsem chtěl, už vím. Takže tak. Jste úplně na nic, prostě ta lopata se chvilku zničí, než to tady vykastruju celý. Vykastruju. Ne, dobrý. Zase mě chytrapl, jo? Takže dobrý. OK, už jsem. OK. Jakože jsem OK, ne, jakože už jsem, ale jsem prostě OK. Nic jste neslyšeli, jo? Díky. Ješkovi oči, ješkovi oči, ješkovi bradavky, to není možný. Už se to zvelebuje, co? Koukáte? No, já taky koukám docela, co jsem tady vytvořil. Že to konečně vypadá jako trošku barák, snad až ještě, až to bude hotový, tak uvidíme. Tak, krásný, co? No, mě se to taky líbí, úplně ohromný. To si teda tady na písek, protože potřebuju taky docela dost tady zrovna. Čekaj, jestli se to zadělá, se to nezadělá, to je škoda. Zničili jsme tady ten krásný přírodní útvar z vody, který tady vzniknul. Z vody a písku teda. Hele jo, zadělalo se to. Tak to jo, mazat, dobrý, OK. Bych se tady nedat ničil. Puh, ještě nemáme střechu, to je taky problém. Peču písek. Peču písek, to je výraz.
Tak, co je, co jsem komu proved? OK. Takhle, jo, že to chce dveře teda. Nevím, jestli je budu dělat, počkej, jak se dělá páčka, ze dvou, co? Nebo... Jak to je? Jak je páčka do pytle? Se nepamatuju. Takhle ne. Takhle taky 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 ne. Ježišmarja, nevím, jak se dělá páčka, to zapomněl, se musím podívat na to potom, na návod. Asi. Ale nepište mi do komentů, jak se to dělá, jo? Já se podívám zhruba tak za minutu, jak se to dělá. Takže máme sklo, máme nějaký teda základy, tady sklo, OK. Takže takhle. Umístíme postel a jdem teda chrápat, takže sem. Haha. Tak, máme teda hotovo, máme tady nějaký základ, příště uděláme teda střechu a uvidíme se u pokračování dalšího teda videa. Díky všem teda, že jste sledovali tohle video, trošku delší, no delší, tak 20 minut, zhruba 15, nevím kolik to bude, teďka jsem to nestopoval. Ale teda, pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru a pokud mě chcete podpořit, tak přihlašte na YouTube odběr, jinak díky moc za ty odběratele, co mám teďka, už to jde přes 200. Díky moc a...